Zdravím vás a vítám u nového videa knižního banketu. Tohleto je wrap up za měsíc květen, ve kterém proběhl svět knihy, takže už máte tady o kousek dál v mém kanálu video, které obsahuje soupis seznam všeho, co jsem si ze světa knihy přinesla. Ale teď se podíváme na těch několik málo knížek, které jsem za tu dobu přečetla. Bylo jich pouze 5 a z toho jednu jsem dočítala vyloženě těsně před půlnocí 31. května. Ale za to je tento výběr pestrý, protože tady mám Young Adult, mám tady současnou českou literaturu, mám tady něco naučného, dětskou knížku, takže prostě dokonalá všeho chuť. A abych to moc dlouho neprotahovala, začnu hnedka tím asi nejlepším, co jsem četla. Mám tady knížku od Marie Lu, Warcross, četla jsem ji jako e-knihu. A ještě v tom též měsíci jsem stihla přečíst i její druhý díl Wildcard. Což tedy značí, že se pravděpodobně jedná o celkem zajímavý kousek, který mě opravdu moc bavil. Má cenu tyhle ty knížky dvě číst dohromady, protože na konci Warcross je vyloženě cliffhanger, který vás hnedka nakopne a wildcard, divokou kartu, prostě v danou chvíli budete muset mít určitě. Aspoň tedy, pokud se vám bude líbit příběh, tak jako mě. Začněme ale prvním dílem a to je Warcross. Hlavní hrdinka Emika je taková trošku hackerka, má podobně duhové vlasy, jako je duhové logo tady této knihy a v podstatě snaží se získat nějaké peníze tím, že loví lidi. Pomáhá jí k tomu virtuální systém, ve kterém ona je víceméně královna, ale ne vždycky se všechno podaří a tak její finanční situace je taková dosti nestabilní. A proto se rozhodne v průběhu zahajovacího zápasu Warcrossu se do něj nahekovat a ukrást jeden artefakt, který by potom mohla prodat na černém trhu a získat tak nějaké finance. Samozřejmě se celá ta záležitost zvrtne, takže se na ní přijde a ona se dostává přímo k tajemnému, záhadnému a všemi dívkami obdivovanému Hideku Tanakovi, zakladateli Warcrossu. A vůbec tomu muži, chlapci, který vymyslel tento virtuální svět. Dále se rozjíždí taková hackersko-akční love story s několika takovými drobnými zvraty, které jsou poměrně snadno odhadnutelné. Nicméně, jako celek mě tahle ta kniha a zejména tedy její druhá část, Divoká karta, velmi bavila. Ano, ten, řekněme, hackovací systém, který ona používá, tak jak ho tam popisuje, je to spíš fantasy. Pokud jste četli Ready Player One, tady tyto knížky bývají přirovnávány k Ready Player One, je to spíš taková varianta pro týny děvčata, než že by to bylo podobně jako Ready Player One založeno na reálných počítačových hrách. Tady je ten svět takový více pohádkový, více fantasy, ale pokud jste teenage dívka, která se nevyhýbá počítačové technice, což dneska asi málo kdo, tak prostě tohle to je pecka a je to v podstatě to nejlepší, co jsem tento měsíc četla. A to proto, že hned druhá kniha, Pohyby ledu, od českého autora, který se skrývá za pseudonymem A. Gravenstein, mě uvrhla do takové čtecí deprese a v podstatě krize, kterou jsem jenom dlouho a těžko překonávala. Povedlo se mi to v podstatě až ve druhé půlce června. K této knize co říct a moc neprozradit. Hlavní postavou je novinář, který vyšetřuje jakési machinace a následné úmrtí šéfa skleníku velkého botanické zahradě. Připlétá se tam tajemná dívka, on se pak dostává do expedice někam k ledovcům. Ona, ta dějová linka, tam není až tolik důležitá, protože ta knížka je sama o sobě zajímavá spíš tím, že pokládá více otázek než odpovědí. Odpovědi nedostanete. A v podstatě zajímavější než celá tato kniha bylo pro mě setkání s jejím autorem, který teda si přeje zůstat v anonymitě, proto píše pod tímto pseudonymem. Zajímavé právě na tomto setkání bylo to, že ať jste předhodili jakoukoliv tezi, jak by ten příběh mohl být, on řekl, ano, vaše vysvětlení je správné. Někdo nadhodil jiný nápad, ano, vaše vysvětlení je taky správně. Takže v podstatě tahle ta knížka, jejím účelem je vás zmást. A nechci prozradit moc, pokud se do ní chcete pouštět, za mě, přiznám se, byl to trošku ztracený čas a nebýt právě možnosti setkat se s autorem, vůbec bych se do této knihy nepouštěla. Možná jste si všimli, že někteří z instagramerů, recenzentů se zabývají koncem této knihy, který je možná překvapivý, opravdu je to
mind-blowing zážitek, ale mně se ten konec nelíbil. Mně přišel už potom moc překroucený, moc přetažený a kdyby ten autor tu knížku utnul pár kapitol před koncem, za mě by to dávalo dokonalý smysl a znovu ty obraty už bych tam nepotřebovala nějaké dovysvětlování a podobné věci. Takže rozhodně to pro mě bylo vykročení z mé komfortní zóny a rozhodně je to knížka, ke které se nebudu vracet. A protože jsem nebyla schopná nadále číst nějaké souvislé texty, rozhodla jsem se, že teda aspoň dočtu tady tuto záležitost Grácie a styl od Grace Helbig. Je to americká blogerka, youtuberka, komička, která se zabývá módou. A tahle ta knížka je v podstatě převedení jejího blogu do knižní podoby. Jediné, co ta knížka nabízí navíc, je ta grafická podoba, která je poměrně hezká. Ale jako celek v podstatě už nepřináší nic navíc. Její eseje jsou vtipně napsané, týkají se zejména módy a životního stylu, jsou tam i nějaké autobiografické prvky a řekněme fantastické příběhy založené na vlastních zkušenostech. Potíž je v tom, že většinu z toho dostanete třeba v první čtvrtině knihy a zvyknete si na ten její styl. A ten zbytek už je potom vlastně stejný, tam není nic navíc, nic nového. A ten konec vlastně už byl docela nuda, protože to nejlepší jsme dostali hned na začátku. Tuhle tu knížku jsem dostala zadarmo k nákupu v knihách Dobrovský a za ty prachy rozhodně stojí, ale je to další z blogů převedený do knižní podoby a jak říkám, oproti tomu blogu nepřináší nic moc navíc. A jako poslední tady mám Robota v divočině, což je dětská knížka, kterou jsem si přinesla z Velkého knižního čtvrtku. Teď už si nejsem jistá, jestli jsem si ji kupovala, anebo jestli jsem ji dostala od Kosmasu jako recenzní výtisk. Na tom celkem nezáleží, tahle ta knížka je hrozně zajímavý počin. Autorem je Peter Brown, což je nejenom tedy autor textu, ale i autor ilustrací. Ty obrázky jsou takové dost svérázné, ale ke stylu té knihy se naprosto hodí. Jsou jednoduché, ale prostě ta knížka je vytištěná na takovém papíru, že to všechno do sebe ladí, zapadá tak, jak to má být. Najdete tam i stránky, které jsou úplně bez obrázků a pak jsou tam stránky, které jsou prostě takovýmhle krásným způsobem doladěné, vymazlené a ta knížka je prostě moc hezká. A teď tedy k tomu textovému obsahu. Hlavní hrdinkou příběhu je robotka Ross. Stane se jí taková věc, zaoceánská loď převáží bedny s novými roboty, ztroskotá a jenom 5 beden se dostane ke břehu. A zatímco 4 z nich se rozmlátí o kameny, tak jediná bedna s robotkou Ross se dostane na břeh. A robotka se tam tedy probouzí a začíná žít svůj život. Všude kolem žijí pouze divoká zvířata a potom se tam najednou objeví ona. Ona je vybavená modulem, protože může komunikovat lidskou řečí a učí se. Což jí pomůže v tom, že tedy záhy zjistí, že zvířátka jaksi nemluví lidskou řečí, ale pomůže jí naučit se řeč těch zvířat a postupně se s těmi zvířaty zžívá, snaží se skamarádit, nějakým způsobem se spolu naučit žít. Pro ta zvířata je samozřejmě něčím neznámým, takže se jí ukrutně bojí. Nakonec tedy dojde k určité, řekněme, katastrofě, která pomůže Ross a zvířata z ostrova spojit. I když to tak nevypadá, tak ta knížka vlastně obsahuje hrozně důležité věci. Jednak je to jakási úvaha nad životem robota a jednak takovou nenásilnou formou seznamuje s životem v přírodě, nějakým životním cyklem, jakým způsobem se tedy líhnou mláďata, jakým způsobem táhnou husy přes zimu na jih, co se děje v zimě, jak prostě je zima umí být krutá k těm zvířatům, mnoho z nich umrzne, potravní řetězec a další věci. Jsou tam opravdu někdy i důležité myšlenky a je to tak, že prostě jedete popis přírody a najednou buch, nějaká takováhle rána. V tomhletom je ta knížka pro mě hrozně překvapivá a díky tomu je i ten příběh takový silný. Prostě žijete si tak svůj život a najednou, no, mám umrzne soused. Nebo něco podobného. Vzhledem k těm velkým písmenům lze knížku použít i pro společné čtení s, řekněme, menšími dětmi, začínajícími čtenáři, což je vlastně fajn. Narazíte tam na nějakou takovou obtížnou životní skutečnost, tak hned v tu danou chvíli mu to můžete vysvětlit.
Když si ji budete chtít přečíst jako dospělý, rozhodně neprohloupíte, protože je to taková svěžná záležitost i díky tomu, že jsou tam některé kapitolky velmi krátké, klidně i jenom na jednu stránku. A pokud ji dáte svému dítěti, tak se připravte na to, že tam ty otázky prostě vyvstanou. Takže si ji určitě přečtěte taky, je hrozně hezká a i je příjemně napsaná, takže tohle to rozhodně taky patří k tomu lepšímu, co jsem v květnu přečetla. A to je vše. V květnu jsem tedy nepřečetla ani žádný komiks a už vůbec ne mangu, takže na 9. pokračování Negimy se podíváme v příštím videu. Taky pro vás chystám tradiční video o audioknihách, ty jsou tentokrát 4. A mám takové podezření, že příští video, tedy za měsíc červen, nechám dohromady knížky i s audioknihami, protože zejména těch audioknih zase tolik není. Věřím, že si i tak najdete něco pro sebe, něco ke čtení a uvidíme se u dalšího videa zase. Ahoj!